Již léta je jedním z našich nejcharizmatičtějších a nejtalentovanějších herců. Je skvělým komikem, který dokáže geniálním způsobem skloubit pohybový humor s tím mluveným. A navíc pro něj není problém zahrát sebekomplikovanější dramatickou roli. Na druhou stranu byl dlouhá léta postrachem svých kolegů, kteří nikdy netušili, v jaké náladě do divadla nebo na natáčení přijde. Byl nekontrolovatelnou střelou, jejímž spouštěčem se stával nejčastěji alkohol. V posledních letech se ale Oldřich Kaiser sklidnil. Říká se, že za to mohla hlavně jeho nová láska. A dnes už i kolegyně v jejich společném hudebním projektu Dáša Vokata. Ale nepředbíhejme. Narodil se 16. května 1955 v Liberci. Jeho tatínek pracoval jako laborant, nějaký čas jezdil po montážích a nakonec získal místo reprodukčního fotografa v Liberci v tiskárně. Maminka Jana pracovala celý život ve zdravotnictví, kde byla oblíbená. Její kolegyně na ní vzpomínali jako na velmi usměvavou ženu, která pomáhala kdekoliv bylo potřeba. A malý Olda tedy neměl příliš umělecké zázemí. A možná proto ho to už od malička táhlo k herectví. Nejdříve navštěvoval Lidovou školu umění a později vystudoval herectví na Brněnské konzervatoři. Odtamtud vedli jeho kroky na Pražskou divadelní akademii múzických umění, kterou absolvoval v roce 1977. Jeho spolužáky byli například Milena Steinmaslova anebo Ondřej Pavelka. Už během studií o jeho talent začali projevovat zájem mnohá divadla. Stále angažmá nakonec získal v divadle na Vinohradech v Praze, kde vydržel až do roku 1985. Přestože ho to táhlo stále více k humoru a jako komickému umění, získával tady na Vinohradech převážně dramatické role. A to včetně té, o níž vždycky snil každý mladý herec. Zahrál si totiž Romea ve slavné Shakespeareově hře Romeo a Julie. Kaiser tedy už v té době holdoval alkoholu a byl bohém a užíval si života plnými doušky. A v divadle mu to celkem procházelo. Všichni tolerovali jeho výstřelky, pokud neohrožovali to samotné představení. Právě pohár trpělivosti přetekl v okamžiku, kdy se soubor chystal na zájezd, na zájezdní představení. A herec si údajně dal pár skleniček navíc a přišlo mu náramně vtipný zavolat do hotelu a zrušit všem zamluvený ubytování. No a tak v roce 1985 přišel o jedno angažmá, ale téměř okamžitě získal další. Nastoupil totiž do divadla Y, do slavné pražské Ypsilonky. A pro jeho kariéru to bylo naprosto úžasné období, ve kterém se dokázal rozvíjet s každým dalším představením. Konečně mohl popustit úzdu své fantazii a pracovat s tolik milovaným humorem a improvizací. Nakonec ale i z tohoto divadla musel odejít. Jeho ředitel Jan Schmidt ho několikrát varoval před tím, že pokud bude chodit na zkoušky a na představení opilý pod vlivem alkoholu, tak to s ním ukončí. A to se taky stalo. Další zastávkou v jeho kariéře bylo Národní divadlo, kde vydržel 6 let a poté byl opět vedením vyhozen, tentokrát kvůli tomu, že se bez omluvy pravidelně nedostavoval na zkoušky, což zdržovalo celý soubor, ale ohrožovalo to i termíny premiér jednotlivých představení. Vrabci na střeše si cvrdlikali, že na ty zkoušky nechodil právě kvůli alkoholu. Na televizních obrazovkách se objevil poprvé ve svých 16 letech. Zahrál si epizodní roli homosexuálního portýra ve válečném filmu Františka Filipa Vrah nepočká. Ten vyprávěl příběh kabaretní umělkyně Karly Hlinkové, kterou zatklo gestapo, a ona byla na přímluvu producenta právě natáčeného filmu propuštěna na svobodu, což v té době ale nebylo jen tak. Kaiser šel doslova z role do role, ale teprve v roce 1978 se dočkal filmu, který ho mezi diváky proslavil. Jednalo se o dnes už kultovní komedii Setkání v červenci. Zajímavostí tohoto snímku bylo, že režisér Karel Kachyňa dal během castingu hlavní slovo dětskému herci Tomáši Holému, aby si z adeptů na hlavní dospělácké role vybral sám. Zatímco Daniela Kolářová jeho sítem prošla, z Kaisera prý nebyl moc nadšený. Snil totiž o tom, že si ve snímku zahraje opět po boku Františka Němce,
se kterým se skamarádil na komediích Marie Poledňákové. To ale vadilo Kachyňovi, který nechtěl, aby si jeho nový film někdo spojoval s těmi filmy, jak vytrhnout velrybě stoličku, a tak dal přednost Oldřichovi, kterého od začátku obsadit sám chtěl. A snímek se stal velmi populárním, hlavně díky chemii ústřední trojice herců, a my si z něj teď pustíme krátkou ukázku. Zopakujeme si stažené tvary. I'd worked. He hadn't worked. You waited. Mějte prosím ještě chvilku strpení, řekl zubař. Vytrhnu vám zub v žiku. Please. Dejte mi tu knihu, prosím. Give your face. Jen vyrušujete ostatní, kteří si zaplatili za to, aby se tu něco naučili. Tady nejsme ve škole. Můžete se klidně sebrat a jít a dál přemontovávat tabulky na dveřích. Až vás ty pubertiárny přejdou, tak... Já žádný tabulky nepřemontovával. Jestli si myslíte, samozřejmě, že jsem to... Samozřejmě, že si myslím. Kdybyste radši svůj důvtip zaměřil na to, abyste se dostal z průšvihu, do kterého jste se dostal vlastní vinou. Ale já přece žádný tabulky... Místo toho děláte všechno proto, abyste mě přesvědčil o pravém opaku. Jakube? Blbec. Takhle si to polepit. To je naše auto. Nikdo ti ho nebere. Taky je to pěkně hnusný auto. Že jo. Máma říká, že by do něj kopla. Ale jiný teď nemáme. Dřív jsme měli R8. Jak dřív? My jsme se rozvedli. Teď někdy? Co to máš tady, hele? Kudlu. Žaby kucha. Že kucha žáby? Taky. Taky ryby. Kam půjdem? Nikam. Kam nikam? Hele, víš co? Dej si odchod. Čelem vzad, pochodem chod. Co vzad? Nelez za mnou. A proč? Nechci, aby mě tvoje máma nadávala, že tě někam táhnu. Ty se bojíš mojí mámy? Já ne. Teda někdy jo. Chceš něco vidět? Slepáka. Málem jsem umřel. Kecáš. Nekecám. Kecáš. Slepáka tě picne každý vrátnej v nemocnici. S jedním prstem v nose. Jo. Úplně klidně. Vyřízne ti ho ve vejtahu a ani nemrkneš. Hm? Kolik jsi měl stahů? 6. Já 7. Tak dobře. Ale už za mnou nelez. Já můžu chodit kam chci. Akorát se nemám moc dalovat. A nesmím přijít jako prase. Jak jako prase? No zmazanej. Máš rád třešně? Docela jo. Tak pojď, vole. Proč mi říkáš vole? Já přece nejsem. To se jen tak říká mezi kamarádama. Můžeš mi taky tak říkat? Můžu. Jasně, vole. Tak jo. Vole. Vole, jdeme na třešně, vole. Konec 70. a počátek 80. let se tak pro Kaisera stal obdobím, kdy se zaškatulkoval do rolí mladých milovníků. Jeho plakáty tenkrát zdobily nejeden pokoj dospívající dívky. Přesto v jeho filmografii bylo možné najít plno snímků, v nichž dokázal zahrát komplexnější postavy. Jedním z nejzajímavějších se stalo horolezecké drama slovenského režiséra Jána Piroha s názvem Sagamata. V něm herec předvedl nejen svůj talent, ale doslova a do písmene si sáhl na samotné dno fyzických sil. Snímek vyprávěl celkem syrovým způsobem příběh skupiny horolezců, kteří se rozhodli zdolat nejvyšší horu světa Mount Everest. A natáčelo se přímo v Nepále, v nadmořské výšce, která přesahovala 2600 metrů, což pro netrénované herce bez kondice bylo fakt náročné. Oldřich Navrátil, jenž hrál jednoho z členů expedice, dokonce málem zemřel na otok plic. Kaiser si zase hned první den vyrazil na procházku, během které se ztratil a musel přenocovat v divoké přírodě, schovaný před chladným větrem jen několika kameny.
V 90. letech se herec na nějaký čas ve filmovém světě odmlčel a omezil hraní ve filmu na minimum. Hrál jen v několika málo filmech, které se staly ale mezi publikem oblíbené. Objevil se třeba v zakončení troškovy populární trilogie Slunce, seno, erotika. Zhrál si ve vynikající adaptaci France Kafky Amerika, kterou měl na svědomí režisér Vladimír Michálek, anebo se stal pilotem v Tmavomodrém světě Jana Svěráka. Nějaký čas se zdálo, že jeho alkoholické eskapády, které vždycky plnily bulvární plátky, pomalu upozaďovaly veškerou jeho filmovou a divadelní práci. Scénáristka a režisérka Marie Poledňáková zavzpomínala na první schůzku s ním, když ho chtěla obsadit do své komedie Líbáš jako Bůh takto. Když jsem měla scénář k filmu hotový, sešla jsem se s Oldou v kavárně, ale jeho exteriér mi vyrazil dech. Zarostlý, šedivý, nedbale oblečený, špinavý. Bála jsem se ho do role nevěrného manžela obsadit. Nakonec to ale udělala a vlastně tak zrestartovala celou jeho hereckou kariéru. V posledních letech se Kaiser sklidnil. Veškerou svoji energii věnoval práci a soukromému životu. A musíme říci, že se mu celkem daří. Získal celkem 3 české lvy, a to za role ve snímcích Masaryk, Po strništi bos a Muž se zaječíma ušima. A právě z Masaryka je i následující ukázka, v níž herec exceluje v roli Edvarda Beneše. Vyčítám si Mnichov každý den. To mi věř. Ano? Ano. Ale také vím, že to nemohlo být jinak. Brzy to čekají další státy. Holandsko, Belgii. Seru na další státy. Tohle je fotografie z Mnichova. Všimni si Hitlera. Vypadá nespokojeně. Nechtěl dohodu. Chtěl nás dotlačit k vyprovokování války. Věděl, že když se mu Brity podaří vtáhnout do boje už 38. Británie schoří jak papír. Tak se nechal radši schořet nás? Lidi možná neumírali po tisících, ale jejich duše je navždy zničená. Museli jsme jednat tak, jak jsme jednali. Až spojenci konečně vstoupí do války, budeme na jejich straně. Spojenci možná do války nevstoupí. Polsko nenechají padnout. Tak jako nás? Británie je ekonomicky na dně. Zbrojní zcela vyčerpalo. Teď už do války jít musí. To šaškárno s venuceným ultimátem strhal všem. To vám nikdy neodpustím. Diplomat musí vidět dál než neinformovaný občan. Nejste diplomat, Eduarde, jste prezident. Lidi vám věřili. Eniko, pojeď se mnou do Londýna. Příští měsíc bude BBC poprvé vysílat v češtině. Chci, abys promluvil k našemu národu. To je směšný. Naši lidi doma musí vědět, že Československo trvá a bez tvého jména, bez jména Masaryk, to nepůjde. Kriste, dejte mi už konečně pokoj s tím jménem. Tenhle tak vám nevyjde. Jeďte domů, pane prezidente. Když. Spíš jen jeďte. Kdyby jsi to rozmyslel, tak pozítří letím do Londýna. Mám pro tebe letenku. Můj přítel slíbil, že tě do New Yorku odveze. Není to můj přítel. A vy taky ne. Drive. Kaiserovo první životní láskou se na konci 70. let stala krásná herečka Naďa Konvalinková. O její přízeň tenkrát usiloval Jiří Lábus, ale tomu se její srdce získat nakonec nepodařilo. Oldřich Kaiser už byl v té době známý v hereckých kruzích jako bohém, který jaksi nepohrdne, diplomaticky řečeno, sklenkou něčeho ostřejšího a rád si užívá přízně svých faninek. Nadina kamarádka Květa Fialová se jí dokonce celý vztah s Oldřichem snažila od počátku rozmluvit a později v jednom ze svých rozhovorů řekla toto.
Když mi Kaisera přišla Naděnka poprvé představit, hned jsem věděla, že to s ním nebude mít lehký. Varovala jsem jí, ať ho pustí k vodě, no ale nedala si říct. A protože herečka nedbala na varování svého okolí, konala se v roce 1980 svatba. O 3 roky později se jim narodila dcera Karolína, která dnes pokračuje úspěšně v hereckých šlépějích svých rodičů. Jejich manželství nebylo ideální, hlavně díky jeho divokým alkoholovým eskapádám a údajným nevěrám. Konvalinková ale všechno ustála a nechtěla rozbít rodinu. Možná, že zatím stálo i její smutné dětství. Rodiče ji totiž měli v celkem mladém věku a ona byla vlastně neustále vystavena jejich hádkám a rozbrojům. A ty vyústily jednoho dne v napadení matky otcem, po němž 10letá herečka sama vedla maminku do nemocnice ve strachu, že jí umře. A poté skončila na rok i se svojí sestrou v dětském domově, kde je ostatní děti šikanovali. Po návratu pak byly obě děvčátka vychovávány babičkou a dědečkem. V roce 2004 došlo ke zlomu a její trpělivost s divokým hercem vzala za své. Mohl za to jeden večer, kdy se Oldřich zapomněl po představení v hereckém klubu Divadla na Zábradlí a odmítal z něj odejít, přestože jeho zaměstnanci chtěli už nějakou dobu zavřít. Na místo byla přivolána policie, aby herce spacifikovala. A toho nenapadlo nic jiného, než se na jednom ze strážníků pokusit znovu oživit svoji slavnou scénku o klíštěti z pořadu Možná přijde i kouzelník. Což uvítali hlavně bulvární fotografové, kteří svými snímky zaplnili titulní stránky novin. A to byla poslední kapka, která vedla ke konci manželství, které bylo rozvedeno jen o rok později. Kaiser nastoupil do protialkoholické léčebny v Červeném dvoře a opravdu to nějaký čas bez skleničky vydržel. Jenže ten démon byl silnější. V roce 2010 byl vyhozen z dalšího divadla, tentokrát z divadla Ungeld. Na představení přišel opilý a nebyl schopný hrát. A vedení celý večer ukončilo po necelé půl hodině, kdy se herec potácel po pódiu a nesrozumitelně artikuloval text, který ani nebyl z téhleté hry. A pro herce to bylo znamení, po kterém opět nastoupil do léčebny. Kdo ví, jak by to s ním dopadlo, kdyby mu do života nevstoupila další žena. Tou se stala hudebnice Dáša Vokata. V té době se dávala dohromady ze smrti svého muže, dlouholetého přítele Ivana Magora Jerouse. Do Oldy se okamžitě zakoukala a jemu zase imponovalo to, že absolutně nevěděla, kdo on je. Na televizi se nekoukala, možná Přijde i kouzelník neznala. A navíc ona, Dáša, žila mnoho let v zahraničí a díky Ivanu Magorovi Jerousovi, bývalému partnerovi, ji zajímali spíše disidenčtí spisovatele než televizní komici milovaní celým národem. A herec na to sám vzpomínal takto. Že mě neznala, mě ohromilo. Každý po vás chce na ulici ještěrku a najednou někdo, kdo nezná ani Vozembouka. Že jsme ani jeden o druhém nic nevěděli, byl možná ten moment. A probudil v nás zvědavost. Kaiser podstoupil ještě jedno léčení a od té doby se skleničky nedotkl. Vokaté se podařila věc, v níž už nikdo nedoufal. Zvládla divokého herce sklidnit. A připomínalo to příběh ze starého romantického filmu, kdy se dvě smutné bloudící duše setkaly, aby se spolu, bok po boku, naučili opět těšit ze života. Nikdo v jejich okolí nevěřil tomu, že bude mít ten vztah nějakou budoucnost. Navenek totiž působili jako dvě naprosto odlišné individuality, které se nedají svým protějškem nějak skrotit. Odpovědí na jejich pochyby byla přísně utajená svatba, kterou pár uspořádal v roce 2020 ve Vídni, bez rodiny a bez přátel. A společně pak založili duo Olďas, se kterým vystupují dodnes. Jejich vystoupení jsou živelná a plná energie, kterou s každou další písničkou předávají nadšeným divákům. Kaiser dokonce oprášil hru na elektrické housle a na kytaru. A Dáša Vokatá se k úspěšnému vystupování vyjádřila následovně. Já skládám písničky, Olda je dolaďuje houslemi, oba zpíváme a hrajeme na kytary. Písničky musíme mít natrénovaný, to ano, ale jinak jsme neřízené střely. Prostě si začneme povídat, vtipkovat, lidi se smějou a vždycky se to nějak vyvine. Každý kouká, neví, co to má znamenat a my v podstatě taky nevíme, jak to dopadne. Jsme skvělí parťáci. V 60 už člověk moc dopředu nepřemýšlí a neplánuje.
Já bych to spíš viděla, že nám prostě spolu hezky. Jsme spolu hodně rádi a hodně často. Co bude zítra, nad tím nepřemýšlím, ale je to hodně krásné. Na svém kontě už mají dvě úspěšná alba. První vyšlo v roce 2014 a jmenovalo se Dva divocí koně. Druhé, pak Světlo světa, spatřilo v roce 2020 a neslo název Perly sviním. A právě z něj pochází i následující písnička, s níž se symbolicky rozloučíme s talentovaným hercem, který nakonec dokázal porazit svého největšího démona alkohol a štěstí našel v náručí lásky, na kterou celý život čekal. Co nejvíc se mi zdálo, že krásnější už není. Kráčíš po feluseky, voda divoce pění. Nevíru všeho dění se točíš jako káča. Je nádherné tvé snění, ani ovce paša. Poslední přelíčení tě čeká po smrti, žádného hříchu není, vydal se do mrti. Adie, adie, láhev se dopije, osamělá je cesta do ráje. Adie, adie, láhev se dopije, jsem vděčen za něho doteky, kéž ženami jsem vlečen na věky, smítat se s tebou znovu v ohnivém obětí a v neustálém lovu, než anděl přeletí svých pášní otrokem. Rok kráčí za krokem, rok za rokem, rok za rokem, stává